Nazdar lidi, já jsem Kubík.cz a jsem zpátky a budeme dneska pokračovat čtvrtým dílem. Minule jsme si tady udělali tu lávový obývák, bývák teda přesně. A dneska bychom se mohli vydat něco nakutat, protože jsem koukal a železo tady máme už jen 40, diamanty nemáme žádný. Ještě tady koukám, že máme něco. A chtělo by to už teda něco nakutat. Koukám, že už tady mi to dorostlo. Já jsem to minule nenechával nakonec, protože už jsem nechtěl. Takže tak, takže snad příště. Creeper, ty běž pryč. Opět se mi ohnou baráku. Tak. Jo, to bychom měli a mohli bychom se teda dneska něco vydat natěžit. Protože teda toho máme málo hodně. Já vím, že vás to moc asi nebude bavit. Creeper. No, zapomeň. Parchant jeden. Super. Takže se vezmu odkej kámen, mám to tady. To už je podruhý, já jsem si to tady nechal zaplít. A taky mi tady vybil creeper. Hlava, odhal uhlí, myslím. Teda, jo. Já už něco kecám, takže... Co jsem chtěl? Jo, že mi tady vybouk creeper, vybouk asi tady někde, myslím. Tím nějaký pěkně náš val. Si teda musím takhle... Ne, tam si to nedám, protože to nefunguje. Tak. A já si tady to se mi nelíbí, takže si tu udělám něco hezčího. A to bude. Jo, co to bude? Já si udělám asi schody. S tím cobblestoneovým. Tak já myslím, že nebo já si udělám osu. Tady to hodím zpátky. Mohl bych si udělat další krumpáček, když tady mám jeden do zásoby. Tak jsem chtěl tak. Nepotřebuju. Stejky si samozřejmě vezmu, hladký kamen nepotřebuju. Torče potřebuju, to taky. Tak tohle nepotřebuju, 3. Jo, troubu jsem si chtěl sem dát. A ty dáme asi takhle. Jako jsme to měli. Mohu bych zamaskovat ještě tady to se mi tady nelíbí. Takže potřebujeme 3 hladký kameny. A zamaskám si to tady. To má... Ať to nějak vypadá. Jo, já jsem něco chtěl, nevím, jo, vlastně. Vyrobit si tady tohle. A co dělám? Já jsem skákat zmatený. Uhlí. Jo, já si tady musím dát uhlí a vypálit to. Můžu si vzít stejky, půlku. Nebo ne, ještě stejky ne. Stejky to budou až potom, až se to spálí. A jo, tak. Já si myslím, že už bychom mohli teda ještě vlastně jsem chtěl udělat svoje. Člověk se to má všechno pamatovat. Já jsem
asi to takhle stačí. Tady si dáme zásobičku. Aspoň to nemusíme furt skákat. Mám pojistí, že jsem tam měl ještě jeden železný meč, takže se možná vezmu. Ne, možná vám si určitě. A mohli byste se vydat do táhle jeskyně. Já si vyfotím souřadnice. A teď jsem to vyfotil. Asi nejde, já jsem to vyfotil. Co jsem chtěl říct, ten meč. Necháme tady. A minule jsem říkal, že bychom si mohli vyrobit ten lůk. Ale máme jeden cheat, koukám, takže to nemá cenu. Zase mám vypálený železo taky. Želízko se vidím zpátky sem. A můžeme se vydat teda. Že by to mohlo mezi tím vyrůst, než tam vyjdu. Ale to už asi nestihne. Takže už jsem tady. A ježiš, já jsem zapomněl ještě na jednu podstatnou věc. A to je udělat si dorčky, protože máme, nebo jenom si potřebuji vzít tyčky, když tak. Ale nebo ne, já jsem už teda skočil, to se omlouvám. To jsem to zapomněl, takže ještě můžeš vyrůst prostě. Může hezky růst. Já si myslím, že tady to nebude stačit. Tak já si vezmu tak 8. Pak musím vykopat uhlí, co tam je. Ne, to ne. Takhle. 18, z toho bude steká něco. To by šlo. Vrátíme. A tohle dáme vypalovat. A toho nepotřebujeme. Můžeme zase jít, ale vyrostlo to. Poslechlo mě to. Ještě. Ne, to uděláme pak. Protože jídla máme dost a chci udělat už nějakou farmičku taky. Kde jsme nejedli furt ten stejky od kraviček. No vlastně si slyšíte psa. Tak a tady kopu. Myslím si, že tady ten díl zase bude jenom o kopání. Takže se vám asi možná líbit nebude. Ale to už není můj problém. Já se celé prohodím, protože tohle není možné, furt beru tyhle. Jo, takhle. Ještě tady to jsem přehlíd. Stačíš půjdu jenom po torčkách, takže tam snad trefím v tom baráku. Nebo baráku, v tom se tak prostě v té mojí jeskyni. Doufám, že tam trefím. Už máme 15 železo, to je dobrý. A máme konečnou, takže vykopeme tady tu uhlí. A jdeme na zpátek. Koukal jsem, že tam ještě jedna, myslím, že. Pokud jsem teda koukal správně. Jsem poslouchal své videa, koukám, že se pěkně zadrhával taky. Jako třeba teď. A nebo málo mluvím. Takže, to jsou už dvě. A další ještě, tam se u nás, to je dobrý. Tvorčky si tu nechám, na ty jsme bohatý díl. Je tady ještě jedna. Sakra. No, super. Teď zase přehazuju na ty, kde mám stack toho. Necelý. Mám creeper.
Pane Creeper, vás rád nemám. Protože vy všechno ničíte, pane Creeper. Já si teda tady zapnu zvuky. Jo, stačí. Teď mi spadlo blůdko. Aby... uhlí se mi moc kopat nechce. No co se dá dělat. Potřebuju. Takže si nestěžuju. A chystám se taky začít asi točit. Moc se mi docela nechce, ale zase chtěl bych to aspoň jednou zkusit dohrát. A to je Skyblock. Ale jak se znám, takže u toho moc dlouho nevydržím. A to je všechno. Když mě to uhlí nebaví kopat. Takže na to asi... no nevím. Potřebuju ho prostě, ale nechce se mi kopat. Mohli bychom si pak už někde nebo až ne, někdy, nebo ne, jo, někdy, ale nevím kdy, enchantnout krumpáč. Možná, že by stačilo i železný. To se ještě uvidí. Já to teda prozkoumám tady. Hele, houby, super, ty se hoděj. To mám radost. Tak aspoň z dnešního dílu budu mít radost. A já si tady ještě jako dostanu. Ale tam už je moje farmička. Super, jak já to tady ještě osvětlím. Tady bych mohl udělat nějaký výtah. Zabiju toho creepera, protože jsem si nejistý, aby mě náhodou on nezabil. Protože pátý level už je celkem dost. Prozatím. A já už mám hlad. Koukám. To se mi nelíbí. Tak si najím. Doufám, že teď na mě nikdy nevyběhne creeper. Bych taky z toho měl velkou radost. Zase uhlí. Já už za to nemůžu. A já prostě vykopu. Ať máme zásoby. Koukám ještě jedno železo a budeme mít půl steků. To je pěkný. A to, že jsme tady, ještě já jsem se zase zapomněl podívat na čas, takže za to se fackuju. Protože už mě to nebaví typovat. Furt kolik mám času, protože 40 minutový, nebo možná 50, já teď nevím, video, který jsem uploadoval, je to 3. díl, tak to bylo strašně nadlouho, uploadoval jsem to 2krát, ani jednou to nešlo a pak jsem to musel uploadovat po 3. a to už naštěstí šlo, protože jsem to, poprvé a po druhé jsem to uploadoval přes, co to bylo, Camtasia. Přes tu mi to vždycky hodilo pak error. Jsem se nasral. Správně tím nasral. No a tak jsem to zkusil prostě jenom dát uložení, že bych si to uploadoval až jako přes to YouTubeko, což byl dobrý nápad, takže tak budu dělat furt. Tady nevím, jestli jsem byl. Jo, vlastně byl. Jo. Koukal jsem ještě nahoru, tam jsem to prozkoumal teď. Takže už budu mít stack, pomalu. A jistě, už se blížíme k tomu stacku teda. Uhlí máme asi stack a půl, myslím. Ne, stack, přesně stack. Tak jo. Jump. Tady potřebuji
to osvětlit. Tak. Koukám, dáme nahoře, tam bychom mohli jít. Ale jestli se tam jak prokopem. Ale zase uhlí. Já bych potřeboval sehnat nějaký diamanty. Ale povrch. Vidím povrch. Je to dobrý. No, houbička ještě. Sociality. Potřebujeme hubičku. Koukám, že dávám moc blízko sebe torče. Pak nemám. Pak mi nemají tak rychle ubývat. Bum, a spadnu. Dobrý. Když já jsem to točil přes tu Camtasy a má to výhody i nevýhody, protože se mi to ukládá do takového divného formátu, který nejde nahrát na YouTube a nejde to změnit. Takže bych to vždycky musel hnát přes formát Factory a to by bylo strašně zdlouhavý, ale má to zase výhodu, že to natáčí v HDčku. A za to Fraps to nenatáčí v HDčku, nebo možná natáčí, já nevím, jak to nastavit, protože jsem přece jen začátečník. Au. Au. Ale povrch. Ježiš, já jsem se dělal lek. Fuj. Nechte se, já už vidím, že z vás bude Spider Jockey, to ne. To fakt ne, hele. Tady se mi ale líbí, vy to asi nevidíte, už jo. No, já jsem koukal špatně na to uhlí, já už ho mám 2 steky. S tímhle co dokopu. A tady je další jeskyňka. Dá se to tak říct. Takže dneska jsme toho objevili celkem dost. Jak tak na to koukám. Nic nevidíte už, jo? A pomalu, tam bych nechtěl spadnout. Tam bych opravdu nechtěl spadnout. Ale hodíme si sem torčík. Tak jdeme od toho dál. Bojím. A jdeme sem dál a pořád dál. Zákeřný skeleton nebudej. Ne, tady se to zabít, nebo tady nebudu to zaběňovat. A zbyteční torčky a to. A tady jsem koukal, že to je ten hořejšek. Že už tady je výstup, hurá. Se sama nahledal a líbí se mi. A jsem v tom sněžném biomu. Nestřelil po mně nikdo. Jeden, to je taky super. Kde to jsem teda? Já jsem kousek od baráku. No to je pro fančmekry. Tak jo, já si dám skočím teda zase dolů. Jo a podívám se, kolik máme hlíny, že bychom postavili už tu farmičku teda. A ještě jsem chtěl dát okolo hezky to vyrostlo. Nice. Ne, to slovo nesnáším, to říkat nebudu. My jsme byli kde, tamhle. A ještě někde jsme byli. Jdem tamhle, teda. A tamhle možná. Chtěli jsme jít sem, jasně. Tam se dostanu takhle tudy. Ale říkal jsem, že udělám tu farmu. To koukám. To je, jo, už vím, co to je.
tady zapevním, ať nás ta láva nepopálí. Jo. No tu lávu se nikdy vydáme, protože si myslím, že tam bude něco zajímavého. A tak. Od 2 to vyrostlo skoro každému, to se mi líbí. To je pohoda. Takže podíváme se, co jsme teda natěžili. 53, to je dobrý. 2 steky a 7, to je taky fajn. Já z toho splujem, sem hodím tady to. A tohle můžu hodit sem. Hlínu máme, to je pohoda. Lopatu máme. Já si myslím, že teda může, to se ještě smícháme. Vrátíme tohle. A to je všechno, ještě tady máme tohle. Aha, ještě. Ježiš, s čím jsem to zvoral? Zoral. Já si vyrobím železnej, ten jsem to ztratí, myslím, doufám, snad. Tak, mám to. A nejdřív si to teda nevím udělat, takže slovo nesnáším. A já si to tu takže vykopám. Doufám, abych mohl udělat takový chytrý nápad. A to je to, že bych. To se jenom vyjadřovat, ano, to seš celý ty kubíku. Že bych. Já se z toho zblázním. Tak to tady ještě skodím. A něco jsem chtěl teda plácnout, a už jsem zapomněl zase, co? Jo, to jsem celý já. Nemám co povídat, protože jsem to úplně zapomněl. To bude stačit, protože než seženu diamanty, to si vyrobím knihoven hafo. Teda doufám. Pak si sem vysadíme ty. No přesně tamto, co jsem chtěl říct. Tohle no. Seeds. Pěkný. Já si to ještě tady osvítím radši. A chtěl jsem dělat takový nápad, který mě napad. To je to, že bych takhle ještě o jedno. Tak, jo, tak. Tak, já jsem se zapomněl mluvit. Já jsem dneska fakt nějaký divný. A na každý, že bych dal, no když tady to ani nepotřebuji, takže bych dal vždycky takové svíčky prostě. Raz, 2, 3. To jsem mohl udělat teda na timelapse. Co seš? Kdo seš? To seš ty. Co by si zaplavil v hlavě? Nebo ne? Potřebuji expo. A tam je železo, koukám. Tam je pavou, koukám. Tam je další železo, koukám. Je to ještě várečko, že to nevidíte. Raz, 2, 3. Já si to rovnou takhle už všechno nafláchám. No. Všechno je potřeba, všechny materiál potřebuju.
takhle to bude lepší. Tak a okolí může v klidu růst. Moment, hned jsem zpět. Tak já jsem zpátky, koukal jsem, máme... A nelaguj. Koukal jsem a máme 24 minut. Takže já bych to dal asi do těch 25 poslední minutku. A rozloučím se s váma. Víš, já už to můžu ukončit teď hned klidně. Protože nevím, co bych dělal už. To je totiž všechno. To ještě osvítíme. No, to je teda všechno asi. Protože, jak jsem říkal, já budu dělat tak 25 až 30 minutový videa. Protože delší to fakt asi nemá cenu. Protože se mi to nechce ani nahrávat. Je to strašně dlouhá doba. A já se s váma rozloučím pohledem na torč. To už je trapný. Takže já se s váma loučím a pátým díle, který vyjde, nevím kdy, až budu zase natáčet, uploadovat, to bude vždycky ten den, protože na tom Frapsu to tolik netrvá. Teda, no, to je jedno. Takže se mějte, čau čau.